Lávka v Mostově je důležitou součástí krajské cyklostezky Ohře. V nedávné době prošla částečnými opravami a zvažovala se její generální rekonstrukce. Nyní bude kraj nejspíše muset postavit lávku zcela novou. Karlovarský kraj, protože bylo možnost žádat o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury v minulosti, si tuto lávku převzal do svého majetku. Teď se ale změnily podmínky dotací a žádost o dotaci může podat jenom obec Odrava, ne Karlovarský kraj. A proto teď navrhujeme zastupitelstvu, aby schválili podepsání smlouvy darovací s tím, že Karlovarský kraj na základě splnomocnění obcí Odrava požádá a provede rekonstrukci této lávky a potom ji převede Odravě, aby po dobu udržitelnosti se Odrava o ní mohla starat a tak naplnila podmínky té dotace. Předchozí projekt vyčíslil cenu oprav na 15 milionů korun. Je starší, takže ta konečná suma vyjde z výběrového řízení na stavbu, nicméně my budeme žádat o dotaci na základě projektové dokumentace, kterou máme, a to je těch zhruba 15 milionů korun. Po uplynutí lhůty udržitelnosti dotace by měla lávka opět přejít do vlastnictví Karlovarského kraje. O osudu stavby budou rozhodovat krajští zastupitelé na svém únorovém zasedání. V prostorách nové scény Dusíkova divadla v Čáslavi se konalo promítání studentského filmu. Snímek s názvem Moderní a precizní střední zemědělská škola měl za úkol prezentovat školu jako instituci, která vede své žáky správným směrem, který bude zajímavý jak pro ně, tak i pro širokou veřejnost. Během dvou let, které byly mapovány, jsme měli možnost vidět všechny posuny, nákup technologií a tam, kam se škola posunula díky nákupu nových zařízení. My se snažíme, aby to, co je učíme, bylo poměrně rozmanité. Samozřejmě jsme zemědělská škola a my jako škola se profilujeme škola, která se zaměřuje na ty moderní technologie. To je dnes teda skutečně věc velmi žádaná a potřebná a těch lidí profesionálně vybavených nebo řekněme schopných není mnoho. Tam vidíme, že je tedy velké pole působnosti. Středočeský kraj dlouhodobě nabízí na svém území rozsáhlou nabídku zajímavých oborů s vysokým potenciálem následného uplatnění. Vychází z podpory Středočeského kraje, který investoval více než 190 milionů do inovací do našich středních škol. V našich středních školách nabízíme více než 130 oborů a jsme připraveni na nové žáky v letošním roce, kdy jich bude o něco víc a už se na ně těšíme. Střední školy ve Středočeském kraji mají také dlouhodobé kontakty v zahraničí. Žáci se zúčastní výměnných pobytů zaměřených zejména na praktické zkušenosti v oboru, což většina studentů uvítá. Letos bude v prvních ročnících žákům k dispozici 17 000 volných míst. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Domovní správa se stará o bytové a nebytové prostory, které jsou ve vlastnictví města Prostějova. S nepříznivým vývojem cen na stavebním trhu je ale tato činnost stále dražší. My jsme, je to asi 3 roky zpátky, vytvořili, tak jak máme třeba fond zeleně nebo fond rezerv, tak máme dneska i fond bytového, nebytového fondu vlastně, nebo je to fond, který, do kterého vlastně dáváme finanční prostředky, tak abychom mohli nebytové i bytové prostory spravovat. V letošním roce je ve fondu určeno na opravy 29 milionů korun. Rada města na tomto posledním zasedání schválila rozpočtové opatření 5 milionů korun, abychom už v prvním čtvrtletí mohli provádět opravy. Na zastupitelstvo v únoru půjde rozpočtové opatření, to bude 20 milionů korun, které se uvolní pro domovní správu, která vytvořila nějaký plán oprav a v rámci tohoto plánu bude finanční prostředky investovat s tím, že ještě necháváme rezervu ty 4 miliony korun do 29 milionů, pokud by ještě v posledním čtvrtletí koncem roku bylo potřebné uvolnit další prostředky, tak jsou připraveny v tomto fondu. Finanční prostředky jsou využívány hlavně na opravy střech, fasád, oken, plynoinstalace, elektroinstalace, anténních systémů, vodoinstalace a kanalizace, ale také na nátěry a malby.
Prahou bude nově brázdit tramvaj v barvách trikolóry. K 30. výročí samostatné České republiky v pražské Stromovce představil primátor Zdeněk Hřib, jeho náměstek Adam Scheinherr i technický ředitel dopravního podniku Jan Šurovský. Je to vlastně akce v součinnosti s magistrátem hlavního města Prahy, kdy my jsme poskytli k dispozici tramvaj typu 15. A je to vlastně pro nás standardní polep celovozovou reklamou, dalo by se říci. A tramvaj je z vozovny Pankrác a tím pádem bude jezdit na linky, které obsluhuje vozovna Pankrác. To znamená namátkou jsou to třeba linky 17, 18, 11, 14 a ještě nějaké další. Připomíná nám výročí 30 let od doby, kdy byla založena samostatná Česká republika a také vlastně výročí toho, kdy se Václav Havel stal prvním prezidentem této země. Je vyzdobená uvnitř jeho citáty. Ty citáty, myslím si, že i po těch 30 letech mají stále svoji platnost. Připomíná třeba i významné události jako vstup do Evropské unie, do NATO či vítězství hokejistů v Naganu. Za mě je to hlavně ten prožitek, že si člověk při jízdě do práce připomene trošku historie v tom každodenním chumlu a myslím si, že v tom je to osvěžující. Vůz slavnostně vyrazil na svou první oficiální cestu ve čtvrtek 26. ledna po 9. hodině ranní a bude cestující několik měsíců vozit na pravidelných linkách. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Už dlouhá léta patří kinohvězda v Uherském Hradišti k nejnavštěvovanějším jednosálovým kinům v republice. V loňském roce získalo místo těsně pod pomyslenou bednou, kdy z více než 60 tisíci prodaných lístků na filmová představení skončilo čtvrté. Není to pro nás úplná novinka, když to tak řeknu, protože my se na druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté místě umístíme už asi 12 nebo 15 let, ale samozřejmě to potvrzení toho, že to snad děláme dobře, že snad tady máme diváky a dneska je to za mnou i vidět, kteří mají kinohvězda rádi, kteří se sem sjíždí i z větších míst než jenom z Uherského Hradiště. Statistiku platících filmových diváků by kino mohlo doplnit ještě o tisíce návštěvníků koncertů, vernisáží, besed a jiných společensko-kulturních akcí. V loňském covidovém roce se hvězda v žebříčku návštěvnosti vyšplhala dokonce na druhé místo. My jsme vlastně začali promítat zhruba kolem 20. května. Báli jsme se, jak se to bude rozbíhat. Je pravda, že ten začátek byl trošku těžký, ale pak to výrazně zlomil film Maverick s Tomem Cruisem, který do kin přitáhl spoustu diváků. Ostatně v naší statistice se ukázal jako druhý nejnavštěvovanější za Avatarem, což je ale film, který jsme vlastně hráli poslední 14 dní v prosinci, takže je to zajímavé. Kinohvězda je vyhledávaným cílem především proto, že lidem poskytuje mnohem víc než jen komerční filmovou nabídku. Zajít se můžete na hudbu, umění nebo ucelené tematické přehlídky. Od 23. ledna do 7. února například na cyklus oceňovaných skandinávských filmů Skandy 2023. Zaplněné tribuny vsetínského Lapače byly svědkem už čtvrtého regionálního derby mezi Vsetínem a Zlínem. Domácí šli do zápasu jako favorit, ale byli to hosté, kteří otevřeli gólový účet utkání. Ve třetí minutě našel Pospíšil ukázkovým pasem Heše, který v souboji jeden na jednoho zvolil střelu na bližší tyč a Zlín vedl 1-0. Domácí se z úvodní branky oklepali a jejich útočná snaha se vyplatila v 17. minutě. Říha přiklepl Němcův pas na Klhůvka, který v typické přesilovkové kombinaci vracel puk do mezikruží. Tam stál pohotový Berzinš a na Lapači bylo vyrovnáno. Před polovinou utkání opět udeřili Berani. Sedláček poslal Kotouč na Novotného, který zkusil prověřit Žukova, ale ten si nešťastně srazil holý puk do branky. Valaši se z toho nepoložili a vytvořili si několik šancí, ale opět přišel úder Zlínských. V signalizované výhodě napřáhl na modré Koller a propálil vše, co mu stálo v cestě. Psala se 54. minuta a Lapač vybuchl radostí po druhé. Velkou naději vlil Vsetínským dožil svým druhým gólem v zápase Berzinš, když se zorientoval mezi kruhy nejlépe a snížil na 2-3. Domácí v závěru dostali výhodu přesilovky a zároveň se odhodlali k powerplay. Vsetínu ale závěrečný tlak nepomohl a tak poprvé v sezóně podlehl Zlínu a to poměrem 2-3.